Na tomto místě by v příštích měsících měla znovu vyrůst kaplička, která vlastně stála kousek opodál na ulici Žitavské a byla umístěna v soukromé zahradě jednoho z rodinných domů. A my jako město Hrádek Nenisou bychom je rádi zase více přiblížili místním občanům a turistům, kteří naše město navštíví. Stěhování kapličky má za sebou první etapu, její rozebrání. Byla to náročná práce, kdy se oddělovaly jednotlivé fragmenty stavby, které se pomocí jeřábu snášely na nedaleké hřiště. Tam se pečlivě ukládaly na palety a evidovaly. Na depu Hrádecký kaple, kde máme vlastně rozebrané všechny tesané prvky od velkých základových kvádrů až třeba tady po ty střešní ukončovací prvky, které vlastně přijdou na střechu. Budeme se zbavovat tady těch lišejníků, veškerý té vegetace, dle památkářů. Budeme dělat takovýhle velký zásahy ve výpravě, vlastně, kde byly nějaký původní cementové bomby. Něco z toho odstraníme, je to vše věc památkářů. Já mám na to nějaký svůj názor, budu ctít názor samozřejmě jejich. Tyhle ty kramle, které jsou původní železný, tak se potom budou nahrazovat nerezovými trny. A to je asi z jejich strany jakoby to hlavní, co potřebují. Takový masivní opravy, jako kde je zatrhnutá takováhle masivní římsa, tak to snad ani opravovat nechtějí. Já bych to klidně byl schopný opravit, ale jejich záměr takový není, takže záleží potom na nich, co od toho budou očekávat. Práce, o kterých hovoří kameník Jakub Jurek, nebudou probíhat přímo tady, ale pod střechou v dílně. Celá příprava by měla skončit finální konzervací kamene chemickou cestou. Teprve potom může být zahájena konečná etapa celého projektu. Vystavění kapličky ze zrestaurovaných dílů na novém místě, na nároží u koníka. Investorem tohoto projektu je město Hrádek nad Nisou. Jemu se podařilo získat podstatnou část financí na tento přesun z evropských dotací. V rámci česko-polského projektu Prezentace zapomenutých památek dojde vedle přestěhování kapličky v Hrádku nad Nisou i k obnově lapidária, významné památky v historickém městě Boleslavěc. Obě uvedená města navázala v poslední době poměrně intenzivní spolupráci, jejíž výsledky začínají být v rámci několika společných projektů zcela hmatatelné. Rádi bychom i touto cestou poděkovali soukromým vlastníkům, jenž vlastně umožnili i přesun této historické kaple, která se nacházela na jejich soukromém pozemku, a město vlastně je velmi rádo, že k celé této věci zaujali velmi kladný postoj a díky jejich dobré vůli se celá akce může vlastně uskutečnit a může tady ta krásná památka být na očích všech občanů města i jeho návštěvníkům.